Zdravím vás lidíčky, mé jméno je David Ron a dělám kalisteniku. A toto video je speciál za 10 000 sledujících na Instagramu, které jsem získal cca za měsíc, což beru jako extrémně velký úspěch a chci vám za to strašně moc poděkovat. A proto točím toto video, kde zjistíte, kdo opravdu jsem a kde můžeme rozebrat některé věci větších detailů, protože na Instagramu sice jenom je ten formát udělaný tak, že je to všechno hrozně rychlé a každopádně v tomto videu budou otázky, které jste měli vlastně napsat do Instagramu, do ankety. Pojďme se teda podívat na otázky, které jste mi dali. Takže máme tady zde první otázku. V kolika letech jsi začal s kalistenikou a jak nejjednodušší udělat stojku? Tak, začal jsem v 17 letech, byl to rok 2021, byl to vlastně přelom, kdy byla korona a já jsem byl uzavřený doma, jelikož už jsem měl nějaké zkušenosti s posilkou, ale ne konzistentní, tak jsem si řekl, hele, tak zkusím něco doma a vlastně začalo to původně videem, tady ho dám. V videu na mě vyskočil Andrea Larosa proti Danielu Lézancovi a když jsem to viděl, tak jsem úplně si řekl, oh shit, to je fakt hustý, to bych chtěl dělat taky. Takže mě to prostě chytlo a prostě jsem si o tom našel všechno. Začínal jsem vlastně na Chrisi Harryovi, dělal jsem prostě takový ty workouty na břicho a jel jsem podle něho na internetu a časem jsem teda se posouval a tak. Já fakt nevím, jak mluvit, to je strašně těžký mluvit nějak, jako aby to bylo zajímavý. Jak nejjednodušší udělat stojku, hele, za mě je nejdůležitější naučit padat a naučit se vykopávat a začít u stěny. Vlastně odstranil takový ten strach z toho, že spadneš, takže ta stěna ti pomůže. Samozřejmě stěna tě nenaučí dělat stojku, každopádně pro úplně začátečníky, co fakt jako se ani neudrží na rukou, tak je ta stěna fakt velká opora. Takže určitě bych začínal vykopáváním, zároveň bych se nebál potom časem si dát nějakou madraci a naučit se padat a většinou to je přes rameno, že člověk spadne tak jako ze strany a takže potom je dobrý po nějaký době, co člověk už má zvyklý to zápěstí, tak je dobrý prostě to zkoušet už i na zemi a naučit se, jak správně balancovat, ať už skrze prsty, tak i skrze vlastně pánev a nohy. Samozřejmě je dobrý z začátku mít nějakou flexibilitu nebo mobilitu v ramenou, takže určitě se nějakým způsobem protahovat, aby ten rozsah byl jakoby tak jako akorát, protože většinou potom ta stojka vypadá tak, že je člověk fakt extrémně vohlej. Je to většinou kompenzace, že má člověk zkrácený ten rozsah pohybu a zároveň je to, že neumí správně aktivovat, vlastně neumí udělat vlastně retroverzi pánve a zároveň zpevnit ten střed a tak. Ale každopádně určitě začne tím, že se vykopávají ke stěně a snaž se držet výdrž, aspoň ať vydržíš půl minuty hlavou dolů. Je důležité u toho dechat, nezadržovat dech, protože se může pak člověku hlavou dolů dělat blbě, takže určitě je tam strašně moc technických detailů, ale začal bych takhle u stěně a je to asi nejjednodušší a časem, až dostaneš trošku, když to budeš dělat často, tak dostaneš i to sebevědomí, to zkoušet na zemi a tam samozřejmě v momentě, kdy zkoušíš balans na zemi, tak je to úplně jinačí jako svět, otevře se ti strašně moc možností, najednou ta stojka úplně má jiný rozměr, takže tak. Kolik času si věnoval trénincích pro drillování jednotlivých skillů? Hodně. Jako záleží jak na jaký skill. Stojka většinou mě trvala docela dlouho. Většinou tak 4 měsíce mi trvala, než jsem se ji naučil. Ale kolik si, já nevím, jestli tato otázka směřuje, kolik času jsem trénoval jako v jednom tréninku, nebo jestli jako celkově. Například u plenče, tak když jsem začal, já jsem začal vlastně už, že jsem měl ten push-up, měl jsem 90 degree, takže pro mě se dostat z nuly na full planche mi trvalo třeba tak 2 roky, rok a půl, což je docela rychlý, ale pro někoho někdo dokáže planche udělat třeba za půl roku, takže full planche, takže na každý skill to je jinak, no. Front lever mi trval tak rok tréninku, muscle up mi třeba trval, to je docela vtipná záležitost, protože já jsem vlastně už, když jsem začínal, tak jsem dokázal udělat třeba 8 až 10 schybů
A vlastně, když jsem byl mladší, tak jsem dělal parkour a zkoušeli jsme různý takový ty, že jsem skočil na tu stěnu a prostě jsem se vyhoupil na tu stěnu, takže už jsem nějakou základní sílu měl, takže když jsem začínal, tak vlastně první moment, kdy jsem začal s kalistenikou, byl vlastně to, že jsem si zkusil pár schybů a pak jsem se nějak jako rozhoupil a najednou jsem udělal muscle up. A takže aniž bych jako na to trénoval, tak jsem udělal muscle up, což jako asi si budete říkat, jo, no tak to je jasný, protože jsi tak dobrý, že už si takhle začínal na vysokém levelu, ale vlastně tenhle ten muscle up jsem udělal a pak najednou, když jsem to chtěl zkusit znova a jsem se k tomu třeba o 3 dny vrátil, tak už najednou jsem ho nedokázal. A to vlastně mě tak namotivovalo, jsem si říkal, to není možné, jak jsem to udělal. A tak jsem na to začal cvičit a za 2 měsíce jsem to dokázal zopakovat. Potřeboval jsem trošku trénovat vlastně schyby, dynamiku, koupil jsem si nějaký gumy a začal jsem dělat schyby s gumama, různý tutoriály jsem projel všechny a tak. Takže každý skill trvá trošku jinak, ale určitě některé skilly nepotřebují tolik času, jako třeba backlever. Backlever je hodně nepříjemný cvik, když na to člověk není zvyklý, nemá na to tu flexibilitu, mobilitu, tak tam to hodně bolí, takže tam spíš nejdýl většinou trvá to, než to tělo se zvykne na tu pozici, ale potom relativně já jsem nepotřeboval ani na backlever cvičit, abych ho potom podržel. Stačilo mi no i když je pravda, že já jsem ho necvičil tak často, vždycky třeba jednou týdně a většinou jsem začínal normálně v taku, pak s jednou nohou a u jedné nohy jsem se zasekl docela dlouho, ale tam mi vlastně stačilo prostě cvičit a časem se to tak samo jako otevřelo. Takže třeba u backleveru nedokážu vůbec říct, jak dlouho mi to trvalo, protože jsem na to specificky netrénoval, ale většinou si skilly něco trvají, no. Záleží potom, jak je člověk atletický, jak člověk moc tomu dává jako toho času a taky záleží, jestli se člověk přetrénuje nebo nezraní, takže to taky může oddálit ten proces. Jak dlouho trvá tvůj trénink? Můj trénink většinou trvá minimálně určitě 40 minut, záleží, pokud je to nějaký intenzivní trénink, tam vlastně se záleží, jestli jedu vlastně kombinace, to znamená, že jedu půl minuty až minutu, prostě jedu v kuse komba. Tam většinou ten trénink je delší, většinou hoďka a půl. Tam mám třeba 7 až 10 minutový pauzy, takže těch komb stihnu 8. Pak jsou tréninky, kdy jedu, které většinou stíhám do hodinu, tam drilluju techniku, drilluju odděleně, takže planche a front lever jedu odděleně a jedu to normálně většinou po 3, po 2 setech a většinou se snažím nemít tolik variací, snažím se vždycky soustředit na pár variací a abych toho necvičil tolik, takže a samozřejmě když jsou tréninky s kamarády a jdeme někam sešovat, tak někdy ty tréninky můžou mít klidně až 3 hodiny, ale tam je to o tom, že prostě kecáme a povídáme si a vždycky čekáme, než někdo udělá nějaký set a jdeme na to, takže tam to většinou jako i souvisí s tím, že máme dlouhé pauzy. A tak, takže většinou, hele, já si myslím, že do té hodiny je to ideálka, hoďka a půl, když mám dlouhé pauzy a mám intenzivní tréninky delší a 3 hoďky klidně, když jsem s kámošema. Až budeš závodit, budeš z toho dělat videa na YouTube nebo Instagramu? Upřímně chtěl bych, ale vím, jak je to moc náročný prostě soustředit se na soutěžení a na lidi okolo a ještě do toho točit a mluvit, takže chtěl bych, když tak mi napište do komentářů, pokud byste měli zájem dokumentaci závodu, protože jich tenhle rok fakt plánuju dost a doufám, že mi to moje zdraví i čas dovolí se jich zúčastnit, takže pokud byste měli zájem o dokumentování všech soutěžích tady freestyleových, street workoutových, tak mi napište dolů do komentáře, jestli o to máte zájem. Jak bych si měl sestavit trenál? Chci se pořádně naučit statiku. No, tak jak si sestavit tréninkový plán, to je takové dost individuální. Já obecně, co můžu poradit, je vždycky začínat nějakým pořádným warm-upem, připravit se na daný skill, takže ať už zahřát klouby, zahřát prostě svaly, nějakým způsobem se dostat do toho, že připravit to tělo na zátěž. Pak většinou já třeba doporučuji dělat aktivační sety, to znamená, že si nejdeš hned na nejtěžší cvik, ale když dělat třeba vezmeš si nějaký gumy a
prostě zjistíš, jak na tom v ten daný den seš a potom většinou po nějakých pár setů, po 2 až 3 setů, zase toho nesmí být tolik, aby tě to neunavilo, protože když chceš chceš jet PR, chceš se posouvat, tak samozřejmě nechceš úplně se vyčerpat, takže proto ten připravovací set by neměl být zase tak intenzivní, měl by tě spíš zaktivovat, to tělo nějakým způsobem dostat do toho, že se jdeme prostě na maximálky. Takže tak a pak teda začínají buď tvoje nejprioritnější cviky, většinou ty nejtěžší, začíná se od nejtěžšího, potom postupem času by se to mělo za mě stupňovat, protože i ta energie jde dolů, takže přirozeně budeš časem trošku ubývat. Pokud máš dobrou regeneraci mezi pauzama a máš, že si pak hlídáš pauzy, že jsi zregenerovaný do těch setů, tak teoreticky se může někdy stát, že v polovině tréninku budeš o hodně víc aktivovaný a dokonce silnější, než jsi byl na začátku v těch nejsilnějších setech. Je to normální, že to tělo někdy, tomu tělu to trvá trošku díl, než se opravdu zaktivuje, jo, taky záleží, jaká byla regenerace, takže vždycky je to trošku jiný, ale obecně začínat od toho nejtěžšího a postupně to tak nějak směřovat tam, že na konci třeba dávat něco takového udržovacího, třeba nějakou techniku a tak. Ale pokud bys opravdu nevěděl, jak na to, tak mi napiš, můžu ti s tím pomoct, sestavuju tréninkové plány a dělám online coaching. Ten je teda momentálně plný, takže možná někdy od poloviny února, od března se mi můžeš ozvat a můžeme se když tak domluvit na online coaching, kde ti provedu úplně celou škálou toho, co kalistenika obnáší a jak cvičit a tak dále. Tak jo, pojďme trošku zrychlit tempo, takže cvičil jsi už předtím, nebo jsi se za 5 roku dostal až sem? Jak jsem říkal, cvičil jsem předtím posilovnu a to bylo asi tak jenom rok, takže měl jsem docela atletickou postavu, ale za 5 let jsem se prakticky z nuly nebo z nějakého základu, prostě z chyby kliky, jsem se vypracoval až sem, takže za 5 let. S čím mám začít v kalistenice? Tak určitě bych začal základama, takže mít aspoň 20 až 30 kliků, zvládnout 15 dipů, 15 až 20, zvládnout aspoň 10 schybů a pak určitě bych se vrhnul na nějaký cviky na břicho, zpevnit core. Začal bych určitě tak nějakým způsobem potřebuješ nejdřív základy, aby si dokázal s tím tělem nějak manipulovat a pak se můžeš vrhnout na nějaký skilly, takže ať už nějaký elbow lever, frog stand nebo L-sit. L-sit už je docela těžký, ale určitě je to taková věc, kterou bys chtěl do začátku tak nějak se naučit. Pak bych určitě doporučil začít stojkou, pomalinku, pokud budeš mít dobrý schyby, tak se klidně naučit nějaký muscle up. A obecně já doporučuji lidem, aby se naučili třeba výmyk, ten se nikdy nestratí a pomaličku potom samozřejmě od stojky se může pak člověk odrazit, dělat víc věcí na ramena, takže pike push-upy, potom když už člověk má dobrý stojky, tak klidně handstand push-ups a tak dále, takže je to hodně, elbow lever jsem asi říkal a hlavně nějakým způsobem umět to tělo udržet třeba ve statické pozici. Takže to je už trošku samozřejmě těžší pro lidi, co třeba mají nadváhu nebo tak kalistenika je opravdu strašně těžká, takže tam bych třeba doporučil nejdřív nějak zhubnout, třeba i chodit do posilky, trošku se udržovat, nabrat nějaký svaly a pak časem, až třeba zhubnout, tak přejít na tu kalisteniku a začít třeba s tím vlastním tělem nějak fungovat. V kolika letech mám začít s kalistenikou? Já si myslím, že kalisteniku by měli dělat, ono samozřejmě záleží, co se myslí kalistenikou. Já kalistenikou myslím jakýkoliv cvičení, který probíhá s vlastní váhou, takže pokud je ti třeba 11, 12, tak možná asi nebude vadit, když třeba si dáš pár dřepů, pár kliků, takže, ale obecně jakože fakt jako naplno klidně začít ve 13. Čím vlastně dřív člověk začne tak nějak jako cvičit, tím líp, protože pokud se samozřejmě nezraní a je pod nějakým dohledem, tak si myslím, že to pak člověka, když začne ve 13 a tak ve 20 za těch 7 let, tak dokáže fakt vypracovat a může být na vrcholu a pak samozřejmě 20 člověk je na tom vrcholu a pak ještě pořád má jako věky plno let před sebou na to ještě dál to posouvat, takže já bych obecně jako to neurčoval, od kdy začínat,
ale určitě bych doporučoval, pokud člověk začíná třeba pod 13, tak s někým, kdo tomu rozumí a kdo dokáže tomu, když to tak řeknu, tomu dítěti vlastně pomoct a jako sestavit ten plán, tak aby to pro něj zase nebylo limitující. Ale s vlastní váhou bych to zase tolik nehrotil. Takže tak začni, čím dřív, tím líp. Jak často týdně cvičíš a dáváš vždycky stejný trénink? Hele, cvičím minimálně 4krát týdně, ale snažím se téměř každý den být nějak aktivní, takže nemám po každý stejný intenzivní trénink, ale jako většinou to je podle pocitu, jedu intuitivně a vždycky cvičím front lever a planche. Nikdy jako to, hodně často jsem to odděloval a ještě předtím, když jsem neměl dostatečný volume, takže jsem nedokázal třeba odjet celý trénink v planchi, ale teď vlastně já to dokážu kombinovat, aniž bych se přetrénoval, takže většinou jezdím jenom fronty, planche, sem tam hodím nějaký jináčí třeba skill, ale planche už je tak jako pokročilý cvik, že když cvičím planche, tak vím, že automaticky budu dobrý v 90 degree a v handstand push-upech a tak. Jediný, co necvičím moc, je balance, tam jsem trošku pozadu a moc mě to nebaví, ale vím, že bychom měl cvičit a je to strašně těžké a strašně respektuju všechny, co dokážou dělat stojky na jedné ruce a tyhle magořiny, ale bohužel já teď stále se zaměřuju na to posunout ten level v té statice vlastně ve frontu leveru a v planči zároveň, takže tam ta kapacita bohužel zatím není, ale časem, až bych si chtěl ty stojky třeba jezdit víc, no. Tak, to je zase mimo odpověď, já strašně okecávám. Rád bych viděl tvůj podrobný tréninkový plán. Jaké cviky cvičíš na určitý sval a kolik? Tak jak už jsem říkal, podrobný tréninkový plán já úplně nemám, protože to možná jsem neodpověděl tím na tu předchozí otázku. Já jsem zastánce toho, že člověk by neměl cvičit pořád stejně. Samozřejmě měl by mít nějaký obrys, nějaký plán, prostě co chce cvičit, s čím chce zlepšovat a podle toho dávat ty cviky. Ale za mě je strašně důležité improvizovat, hodně zkoušet. To tělo sice jenom se strašně rychle adaptuje na ty věci, takže pokud člověk cvičí 4 týdny stejný trénink a jako jenom třeba přidává opakování, tak v té kalistenice asi víme, že to většinou že to je takový jakože dost těžký se posouvat, takže za mě je strašně důležitý dělat improvizaci, dávat si třeba změnit ty pořadí těch cviků pořád. A podrobný trénink ti neřeknu, protože pravděpodobně by ti to nic nedalo a budu určitě natočím časem nějaký trénink, až o to bude zájem, tak bych natočil trénink, jak cvičím a tak, ale zatím to teď říkat nebudu, protože myslím si, že by to plno lidí možná i překvapilo, takže jo, třeba časem natočím nějaký trénink. Tak, používáš nějaké doplňky nebo suplementy? Ano, používám, teď momentálně mám to štěstí, že si můžu dovolit koupit všechny různé doplňky, které potřebuju. Používám hořčík nebo magnézium, bisglycinát, to používám na regeneraci, na spánek a celkově na regeneraci svalů, abych se prostě sklidnil, používám to před spaním. Pak používám omegu 3, tam to je tak jako obecně na zdraví mozku, očí a zároveň proti zánětlivosti. To používám s vitamínem D3 a K2. To jsou tyto dva vitamíny spolu, jsou synergické a vlastně bez sebe se nedají moc dobře střebávat, takže D je takový základ, potom hlavně v těch zimních měsících. Pak beru zinek, která teď jsem trošku vysadil, vím, že ten je dobrý, ale já většinou z něho mám trošku potíže žaludeční, takže většinou ho musím brát s jídlem, neboli když si ho vezmu, tak musím to něčím zajíst. Na prázdný žaludek mi z toho vždycky dělal strašně zle, takže zinek tak trošku šidím. Beru kreatin, prostě mi přijde, že pokud člověk dělá kalisteniku a chce maximalizovat ty výsledky, tak bys fakt kreatin, to je za mě strašně důležité. Už ani bych neřekl jenom na svaly, i jako na mozek, na všechno. Kreatin je skvělej, beru ho. Zároveň beru nový kolagen, protože moje šlachy dostávají strašnou bídu, takže kolagen je fakt pro mě teď docela důležitý.
i když vím, že kolagen se projeví až po nějaký době, myslím, že 4 až 6 měsíců, takže to musí být hodně, jakoby, musím to hodně dlouhou dobu brát konzistentně, aby se to nějak projevilo, ale beru to každý den teď a uvidíme, snad to nějak pomůže. Ale mělo by to pomoct v pár procentech k těm vlastně k tomu vytváření toho kolagenu a ty šlachy by měly být potom časem asi budou mít lepší tu výživu, takže tím pádem třeba budou mít lepší regeneraci a tak. A to je vlastně asi všechno, když nebudu počítat kávu a nějaký předtréninkový prostě nápoj nebo pre-workout, tak to je kofein, to prostě jenom to beru vždycky jako nějaké před tréninkem. Bohužel to asi bych řekl, že to je všechno. Přemýšlím, jestli ještě něco beru, asi ne. Za jak dlouho jsi se naučil full planche a co ti pomohlo k jeho dosažení? Za rok a půl jsem se naučil a pomohlo mi nejvíc progrese a to, že jsem se snažil progrese, no prostě. A zároveň nedělat jenom jako holdy a jako jenom prostě to držet, ale dělat press, negativ a push-upy. Takže být hodně jakože dynamický v tom pohybu, protože i když jsou to trošku jináčí disciplíny a obecně se říká, že někdo je silný v push-upech, někdo je silný v presech, někdo je silný v holdu, ale je dobrý cvičit všechno a ono ti to časem si vytvoříš právě tu endurance a bude pro tebe vlastně, když to propojíš, tak pak budeš celkově progresovat líp podle mě. Takže určitě cvič progrese, používej gumy a necvič pořád stejnou intenzitou. Vždycky si dávej třeba těžký trénink a pak lehký trénink. Já už nevím, co tam je dalšího. Cvičíš nohy? Tvoje kvadry vypadají, že občas ano. Ne, necvičím nohy. Necvičím je, protože mám, jako, možná to nevypadá, ale mám dobrou genetiku na nohy a když jsem je cvičil, tak prostě všechno bylo hrozně těžký a jelikož soutěžím a chci se věnovat statice, tak pro mě cvičení nohou prakticky je strašně kontraproduktivní, i když vím, že to neměl bych to asi jako takhle jako doporučovat. Určitě nikomu nic nedoporučuji, je to moje rozhodnutí je necvičit a i když se mě někdy lidi smějou, že mám prostě oproti vršku trošku hubenější nohy, tak to beru prostě OK. Hele, je to moje disciplína. Cyklisti taky většinou mají silné nohy a vršek nemají tak velký a je to proto, že dělají určitý sport. A jelikož statika je vlastně leverový sport, kde vlastně je strašně moc znát, když má člověk těžké nohy, tak nohy necvičím a nestydím se za to a je důležité, aby ty nohy byly funkční, ne aby byly velký a jelikož chodím, dokážu prostě cokoliv kamkoliv skočit, tak vlastně mi přijde, že ty nohy jsou funkční až a tak. Tak dámy a pánové, v kolika letech stojka. Jaký je tvůj nejoblíbenější cvik nebo skill? Tak já upřímně, to je pro mě hrozně těžký, protože já mám hrozně rád jak planche, tak front lever. V minulosti jsem strašně měl rád 90 degree push-up, to byl pro mě hrozně oblíbený skill, ale časem si to místo vyměnil právě planche a já hrozně mám rád planche push-upy. Prostě celkově planche je pro mě strašně atraktivní skill, je hrozně těžký, hrozně bolavej, ale mám ho hrozně rád. Zároveň je pro mě strašně jako oblíbený cvik front lever a mám hrozně rád široký varianty nějakého tače, nějakého schybu ve front leverech. Takže já jako nevím, já to mám tak jako na půl a je to i moje filozofie, že chci být 50/50, chci být prostě podobně silný ve front leveru i v planči, takže pro mě tyhle ty dva skilly jsou úplně jakože oblíbený a jedu vlastně jenom je, takže tak. Tak jo lidičky, děkuji vám za zhlédnutí tohle videa, snad to pro vás nebyla moc velká nuda a tohle bylo Q&A o mně a já doufám, že tady na YouTube vznikne plno dalších videí třeba pro vás, protože sice jenom Instagram je dost tak jako je to prostě platforma pro krátký obsah a já jelikož se na to teď hodně soustředím, tak ještě dělat YouTube by pro mě bylo extrémně jako mimo mou kapacitu, takže tak a já doufám, že se vám videjko líbilo a když tak nezapomeňte dávat like, dejte si zvoneček a dejte odběr a nebo mi něco hezkého napište do